Tratě jsme budovali ve spolupráci s rakouským stavitelem Andreasem Riedlem, který dělá, nebo je veden jako asistent našemu staviteli, panu Sádlovi. Takže vybudovalo se spoustu nových překážek a ta hlavní překážka je nová vodní překážka, která je v podstatě v zorném poli diváků, kteří sedí na tribuně. Velice se zlepšilo zázemí pro diváky a ve spolupráci s městem, nebo respektive město Humpolec, zde vybudoval nové sociální zařízení, které splňuje zase ty nejnáročnější požadavky návštěvníků Zlaté Proskovy. Haita Hala na školním statku vyrostla v rámci vybudovaného centra zemědělského vzdělávání. Tuto halu my používáme k uskladnění zemědělské techniky a v době konání závodů ji využíváme k ustájení koní. Když už jsme tuto halu budovali, tak už jsme počítali s tím, aby byla izolovaná, takže sám vidíte, že je tady příjemný chládek, i když venku je velké teplo. Když jsme dělali podlahu, tak i tu podlahu jsme udělali tak, aby byla protiskluzová, aby tady koně mohly chodit a nehrozilo, že tady dojde k nějakému úrazu, kdyby ty koně se sklouzly.